Vytvořit individuální trénink XPS vám zabere několik desítek vteřin. V kalendáři jednoduše vyberete sportovce, pro kterého chcete ten trénink vytvořit, a jsou dvě možnosti. První je skopírovat již stávající trénink kliknutím pravého tlačítka myši, kopírovat a potom vložit opět pravým tlačítkem myši na vámi vybrané datum. Druhou možností je vytvořit nový individuální trénink kliknutím pravého tlačítka do kalendáře a vytvořením nového individuálního tréninku pro daného sportovce. V tréninku můžete nastavit, od kolika trénink je hodin, minutáž tréninku, název individuálního tréninku, například kompenzační cvičení, a umístění daného tréninku, na jaké hale, v jakém městě a podobně. Do poznámek pak můžete zadat informace o dané tréninkové jednotce. Z pravé lišty individuálních cviků můžete vybrat cvičení, která do toho tréninku umístíte. Jednoduchým vyhledáváním z daných složek anebo zde po kliknutí na tlačítko lupy můžete vyhledávat jednoduchým zadáním textu vámi zvolené tréninky nebo vámi zvolené cvičení. Zadávat například dobu trvání, popřípadě počet sérií. Můžete jednoduše vkládat i textovou poznámku, kterou můžete vypisovat přímo zde, vkládat po kliknutí Ctrl-C, Ctrl-V jednoduché texty a opět tuto poznámku umísťovat nahoru, dolů, podle toho, kam, před jaký trénink, před jaké cvičení ji chcete umístit. Jednoduše si takto doplníte tréninkovou jednotku přesně tak, jak potřebujete. Najdeme si třeba cvik pullover, můžeme se podívat i na obsah toho cviku, pokliknutím pravým tlačítkem myši se podívám na to, co daný cvik obsahuje. Většina cviků je formou videa a textu. Opět zadám dané cvičení, nastavím například počet opakování, danou hmotnost, odpočinek nebo intenzita daného provádění a opět si nakopíruji počet sérií, který chci vytvořit. Dále můžeme třeba chtít přidat bulharský dřep. Opět dvojklikem nebo přetažením vložím do tréninkové jednotky, zadám počet opakování, danou hmotnost, počet sérií, v případě opět zadám další text, to znamená například soustředit se na správné provedení. Umístím si to před ten dřep, aby to můj sportovec viděl. A opět si můžu vyhledat další z cviků, to znamená třeba nějaké core cvičení. Najdu si ho, umístím, zadám počet opakování, hmotnost, odpočinek teď například v sekundách. A takhle jednoduše naprosto si vytvořím danou tréninkovou jednotku, kterou si můžu zavřít, můžu si ji vzít, přesunout si na jiný den, opět skopírovat, vymazat a podobně.